Tohle se mi líbilo hodně. Tohle je hodně pěkné video, je to od člověka, který dělal spoustu animací už, že se na to podíváme společně. Pro kontext, jo, jelikož taky dělám YouTube videa, nečekaně, tak já jsem se setkával s nějakýma problémama, co se týče tvorby, protože člověk má syndrom vyhoření, člověk může dostat takový kreativní blok, že ne, že by ho to nebavilo, ale se mu nechce. Prostě, jo, nebo řeší, co má udělat za video, teď jestli to video bude dost dobré, teďka ten scénář přepisuje. Je to takový začarovaný kruh. A tohle video mi tak jako jsem si na to tak jako podíval jsem se na to a říkal, ty jo, to je doslova já, jo, takže se na to podíváme. Je to od Picohlavochapa problémy s tvorbou, takže je to takový fakt je to relatable hodně. Já to zkusím pustit, jestli teďka bude fungovat. A já budu mít aspoň video na Vaska Maník plus. Hehe. Tohle jsem já posledních pár. Jinak, čau Daníku, zdar, kdy bude přídučka na VX? Mám ji napsanou, bohužel jsem to nemohl nahrát o víkendu, protože slyšíš, jak mluvím, takže mám teďka takové zalehlé hlasivky a chraptil jsem včera. Takže video mám napsané, neboj, VX mám napsanýho, mám ho daný dokupy i lore, mám to jako napsané, teď už jenom nahrát a dát dokupy. Takže snad nechci říkat jakoby slibovat, ale věřím tomu, že příští víkend, nebo tento víkend, by mohl vyjít, možná dřív, jo, možná trošku dříve, ale je to fakt jako trable, že já jsem prostě o víkendu onemocněl, bohužel. Tak tohle jsem já posledních pár měsíců. Chci vytvořit něco epického, něco originálního a zábavného. Epický masterpiece! O dva měsíce později. Proč mě pove? Trash help, nice. Opustili! Jo, yeah. Trochu straglím. Jako každý druhý tvůrce čas od času. Dobrá, ne úplně každý tvůrce. Nice. Do téhle války se teď ale nechystám. Ice cream so good, to je frajer. Ne. Klasická TikTok reference. Chci probrat svůj content a co dělat, když se zase... jako, mně se líbí ty reference. Ten Picohlavochlap je tak geniální na vtipy, to je úplně mazec. Ne. Chci probrat svůj content a co dělat, když se zaseknete, vyhoříte, anebo jste zmatení. Jsem ten typ člověka, co má rád strašně moc věcí. A nechávám... Já si, to mám úplně... Co tam bylo napsané? Jsem ten typ člověka, co má rád strašně moc... Bylo krásných a inspirativních věcí, kterých budu chtít vytvořit něco podobného. To doslova znám. Reálně to znám. Prostě já se podívám se na nějaké animační video, říkám, ty jo, mám trošku animovat, to bych mohl udělat něco takového. Podívám se na nějaký hudební video, prostě říkám, ty jo, to by nebylo těžké udělat písničku do Don't Starve. A furt jako člověk má tolik spoustu věcí, akorát nechci napsat knihu, to nechám jiným lidem, ale je to hodně jako fané, no. Moc věcí. A nechávám se ovlivnit právě těmahle věcma. Chci napsat fantasy knížku. Vytvořím animovaný seriál. Namaluju vlastní komiks. Asi chápete pointu. Můj přitroublej mozek se nedokáže rozhodnout, co vlastně chce. Je to stejný, jako když jsem byl malej. A změnil jsem svůj vysněný job z astronauta na archeologa a na herce. V jednom týdnu. A podobný problém mám při tvorbě YouTube. Ne, asi. Dělej video, to je doslova, co mám tady napsaný na tabuli. Jako reálně, to je úplně halus. Prostě, to je já, když mám psát novej scénář, to je úplně nejvíc. Dělej video. No jo, tabule nech mě být. Taky budu dělat cool animovaný parodie na můj kanál. Musím mít i herní kanál. Pro, tyhle shorty jsou parádní. Budu taky dělat cinematický travel vlogy. A bohužel tenhle workflow není velice efektivní. Obzvlášť v tomhle případě. Sedím tu týden. Zdraví. Já jsem rád o jedné věci, že já jsem vypustil shorty a krátký obsah. Já jsem to úplně vypustil. Předminulýho týdne jsem si řekl dobrý, dost a teď už to fakt jako jsem to vypustil. Už na to koukám hrozně málo od té doby, co jsem to měl jako vybálený dopamin. Ví už vůbec ne. Strávil jsem mnohem víc času hádáním se sám se sebou, který content chci vlastně dělat, než abych ho actually udělal. A když jsem se konečně rozhodl Já gratuluji si k tomu, že jsem se konečně rozhodl, jaký typ contentu budu tvořit. Já přijdu vytvořit novýho kanálu na úplně jiný typ contentu dne druhý den. Který content? Tenhle nemám. Takže... Konec udělám. Chytnul mě špatný pocit ohledně rozdělení kontentu na různý kanály. Jeden jenom pro animace, další pro gaming, jeden na shorty, další pro osobní věci a jeden pro dalších 64 projektů, který chci dělat v mezičase. Chápete? Zatímco to může být skvělý nápad z pohledu YouTube algoritmu a lepšího dosahu vašeho videa v určité kategorii, je to hodně špatný nápad z pohledu vytváření malého množství kontentu na jednotlivý kanály a příšerné frekvence uploadování. Navíc, proč by se odebírali 6 kanálů, když můžu veškerý content dělat tady? Odteď? Nebo bych měl vytvořit separátní herní kanál?
Já naštěstí nemám video staré jenom měsíce. Já jsem na tom ještě dobře. Já jsem video, kdy jsem nevydal, byl jenom měsíc maximálně. Nevím. S tímhle straglím hodně. A to nejde ani o problém s vytvářením videa. To je úplně jiná úroveň straglu. Představte si mě v situaci, kdy vím, jaký typ videa chci vytvořit a na jaký kanál video půjde. Co tak špatného by se dál mohlo stát? Úplně naprosto všechno. Tak například... Lenost. A dneska se necítím na existenci, chci si jenom lehnout a... Drž pec a makej na videu. Jo, když já jsem tak unavenej, bro... Žádná energie. Tak a teď do práce. Jo, jasně, jasně, sure. Ale co si takhle přečíst knížku? Nebo dělat cokoliv jinýho? Nebo si zahrát nějakou gamesku? Můžeme natočit... Jsem doslova já, ale nejvtipnější je, že já jsem dneska činou narou zjistil, že já díky tomu, kde pracuju, tak já mám přístup k hromadě knihám. E-knihám. A zjistil jsem to prostě úplně náhodou, že mi to kolega napsal. Věděl jsi, že máme přístup tady do seberozvojových knih a jenom, ha? Takže, Čít videoherní videjko. Nulový fokus. Hráli jsme hodinu a přečetli pár stránek. Taky jsme objevili novou závislost. Teď už fakt potřebujeme začít makat. Jasně, bez problémů. Ale musíme pro balík do města. Uklidit auto, koupit něco, co oddálí naše hladovění. A zavolat účetnímu. Dá se všechno stihnout do hodiny. Špatný time management. To snad ne. Tohle nemůžu stihnout. Úzkost. Ne, na tohle nemáme čas. Musíme prostě jen začít. No jo, jenomže proč vlastně? Nedostatek motivace. To je zas fakt. Tohle video je stejně sračka. Pojďme si radši objednat tučnej macatej burger s náserem hranolek a kýblem omáčky. Jo, tohle se mi děje pořád. A nenechte mě začít, co se děje v vaší hlavě, když lidi actually absolutně nezajímá video, se kterým jste se srali několik měsíců. Deprese. Nás je video 10 z 10. Řekl jsem ne, co pomůže v téhle situaci. Jak rozbít zaklad... No, pro kontext jo, YouTube totiž vždycky, když nahrajete video, tak YouTube vám tam hodí takovou krásnou věc, já vám to ukážu, ať víte o čem, co je prostě v ohledu pro člověka, co dělá nějaký obsah, je úplně největší peklo, jo. Když vy nahrajete nějaké videjko, tak YouTube vám vyhodí statistiku. Pořadí podle zobrazení, zhlédnutí, míra prokliku a průměrná doba sledování. A když je tady 10 z 10, tak je to demotivující jako prase, jo, protože tohle jsou záznamy, jo, tady já ty záznamy nekoukám, tohle neřeším, ale když je tohle u hlavních videí, tak vy prostě tady vidíte, které video si za posledních 10 vedlo nejlépe a které nejhůře, jo, tady je to prostě jako 7-7, takže jako 7. místo, takže tady s tím nemá být to 10. Jo, takže tady prostě vidíte, jak je to běžné, takže YouTube vám dá tyhle ty statistiky, že si máte dobrý video a tak dále. A když je tady 10 z 10, tak vás to úplně brutálně demotivuje a vůbec se mi to párkrát nestalo, že jo. Samozřejmě, že se mi to stalo. A tady naštěstí YouTube udělal funkci, která tady dříve nebyla, ale vy si to můžete schovat, aby se na to nemuseli koukat, pokud fakt nechcete. Což je jako, už jenom díky tomu, že tam ta šipka je, tak to něco naznačí, že jo. Že 10 z 10 video vždycky neudělá úplně radost. Co pomůže v téhle situaci? Jak rozbít zakletý kruh? Jak znovu cítit lásku? Tady je několik tipů, co pomohlo mně. Čau, breku. Zakletý kruh? Jak znovu cítit lásku? Tady je několik tipů, co pomohlo mně. Přejídání. Chci říct, dát si pauzu. Prostě se jen tak vyrelaxovat. Uspořádat si myšlenky a zaměřit se na content, který mě baví vytvářet. A sledovat. Nezačal jsem animovat fany Vítka, abych se nudil a byl frustrovaný. Chci nějaký hihi, haha, při vytváření. Nenechte se pohltit sledování prázdného contentu a trendy sraček, který už za týden nikoho nezajímají. Přečtěte si knížku. To mi actually pomohlo sklidnit hlavu a začít se znova soustředit. Nelitujte toho, že strávíte čas něčím, co vás prostě baví. Nemusíte... Tady k tomu já mám hrozně problém s jednou věcí, že kdykoliv si dám prostě den volna, kdy třeba přijdu jako, mám nějakou sobotu, že prostě celý týden jsem byl v práci a mám sobotu volnou a říkám si, to mohl bych udělat videjko nebo aspoň napsat a já za ten den neudělám nic, i když jsem třeba uklízel nebo jsem prostě hrál hru nebo něco, nebo jsem čumil na televizi u Netflixu, nebo jsem vařil, nebo jsem něco pekl nebo něco, tak vždycky si říkám, že ten hlavy máte takový vzadu furt ten mindrák, že ty vole, proč jsi nenapsal ten scénář, udělal by si prostě jako nějakou věc navíc. I když ten den nebyl úplně jako neproduktivní nebo něco, tak pořád je v hlavě takové to semínko, že mohl si udělat něco v vozovkách užitečného, přitom to je jako to, s tímhle jsem hodně bojoval, no a i někdy pořád bojuju, je to takový fakt jako demotivující, nebo ne demotivující, ale prostě je to takové to semínko, které tam vždycky jako do tebe bouchá, běž něco dělat a přitom jako si uvařil třeba dobrý oběd, nebo si uklidil celý byt, je to takový to, no. Takže tady tohle je hodně pro mě relatable, no, tady tahle ta část. Přečtěte si knížku, to mi actually pomohlo sklidnit hlavu a začít se znova soustředit. Nelitujte toho, že strávíte čas něčím, co vás prostě
baví. Nemusíte pořád ten hustle, serte na to, jste dobří. Užijte si radši nějaký kvalitní čas s lidmi, který máte rádi. Když D&Dčko jsem nehrál. To je čistě. D&Dčko jsem nehrál ani nepamatuju, ty jo. Čím co vás prostě... Naposledy Baldur's Gate vlastně. Baví. Nemusíte pořád ten hustle, serte na to, jste dobří. Užijte si radši nějaký kvalitní čas s lidmi, který máte rádi. Nebo sami se sebou, to je čistě na vás. Spějte líp a pijte vodu. A nikdy se nebojte prostě požádat o pomoc. Někdy je život prostě náročný. Ale nebuďte kvůli tomu na sebe zlí. Je třeba zpomalit a trošku zvolnit tempo. Můžete zavolat mamce, jít na večeři s někým, koho milujete, nebo jen... To je skvělý. Na večeři s kým, on tam má to zrcadlo prostě. Jít na večeři s někým, koho milujete, nebo jen tak na drink s kámošema. Poslechněte si projednou jejich problémy se životem a prací. A brzy se budete chtít vrátit k vaší práci. K vašim nutným problémům. A kdo ví? Třeba dokončíte svoje videjko. A třeba jich uděláte víc. A třeba to bude znovu zábava. To je hodně pěkné. To je hodně pěkné videjko. A nebo proveďte rituál. To je mega. Tohle je hodně pěkné videjko. No. Já vám ho tady naposílám. Do YouTube, že to vám ho můžu hodit taky, jestli chcete. Sama power. So, dejte mu tam lajčík, fakt pěkné videjko. Říkám, mě se to dotklo z důvodu, nebo proč mi tohle video vyskočilo, mám pocit, že by to byla jako taková zpráva pro mě, že hele, není to ztracené, nejsi jediný, kdo řeší tyhle ty trable. Takže beru tuhle video jako zaslání z nebes, takže díky tomu Picovi trošku děkuju a uvidíme, co to ono. Byl to taky reality check, co si budeme povídat. Takže tak, a myslím, že jdeme hrát.